Dobrý den. Máme pro vás několik novinek ze života v obci. V den státního svátku vzniku samostatné Československé republiky v neděli 28. října byl v Bystřici do funkce biskupa Luterské evangelické církve Augsburského vyznání uveden farář Věslav Špak. Slavnostní celocírkevní bohoslužby se zpovědí a večeří páně se zúčastnili nejen členové Lecavu, ale také představitelé dalších spřátelených církví a osobností, a to nejen z obce, ale také blízkého okolí či Prahy. Pre evangelické církve a augsburského vyznania je instalácia biskupa veľmi významnou skutočnosťou, pretože církev dostáva nového služobníka. Úrad biskupa nevnímame ako úrad, kde by ten človek prijímal tú hodnosť len ako nejakú funkciu, kde má získať nejaký honor, ale skôr je to služba pre tú cirkev. Teda pre nás je to situácia, kedy cirkev dostáva nového služobníka, ktorý bude cirkev viesť ďalej, a to je tá významná podstatná vec. Služobníka, ktorý má mať predovšetkým na mysli dobro a blaho cirkvi, aby bol oslávený Boh v tom, čo cirkev koná pre tento svet, pre ľudí okolo žijúcich v tomto svete. Je to určitá symbolika, pretože musíme si uvedomiť, v osobe biskupa získávame nového človeka v tej oblasti cirkevní, ale samozrejme jeho dosavadní více než 30-leté skúsenosti s pôsobením tady u nás v Bystrici sú zárukou, že proste tá linie bude kontinuálna. No a samozrejme nesmieme zapomenúť na to, že sa jedná i o skúseného zastupitele obce, takže toť tak záruka, že to bude nejen věc církevní, ale samozřejmě i další rozvoj naší obce. Věslav Špak působil v Bystřici v Lecavu už několik desítek let. Naposled zastával úřad biskupského tajemníka. Do nedělní instalace byl biskupem od roku 2000 Jan Nědoba. Ten byl tak vystřídán po 18 letech. Já myslím, že pro věstřické občany to zase tak velká změna ani není. Žel biskup předchozí Nědoba už 2 roky asi je nemocen, nevykonával službu. Já jsem ho zastupoval ve všech těch úkolech nebo povinnostech. A proto možná mě taky zvolili, že si říkali, ten už trochu k tomu přičichl a ví, co se bude dít. A nebyl se zvolen jednomyslně, takže pro mě to znamená zase, řekněme, vnitřně nějak zajistit určitou integritu té církve, abychom přes veškeré různé názory se sjednotili. A vůči Bystřici, no, já jsem člověk, který, jak Roman říkal, starosta se angažuje dost poměrně, a pro mě církev to není ulita. Nikdy nebyla ulita, ale to je místo, odkud se má jít do světa, a ne proto, aby člověk hrozil a káral a napomínal, ale aby pozvedal lidi, aby dával naději, aby byl jedním z nich a mohl jim jakýmkoliv způsobem pomoci. Já myslím, že si ochotný prevziat úrad biskupa Luterské evangelické a augsburského vyznání církve v České republice. Ano, jsem ochotný. Je to především v této chvíli pocit obrovské zodpovědnosti, kterou přejímám na sebe. I jsem si vědom, že, jak přede mnou říkal biskup z Prahy, kolega Čop, u nás biskup nemá zas až takovou důležitost, řekněme, v těch různých rozhodováních. Od toho je jiné grémium, ale přece je první mezi rovnými, jak se říká, primus inter pares, se to říká latinsky církevně, takže nejvíc odpovídá za to, co je dobré a co je pak špatné v církvi. V mene Trojediného Pána Boha, Otca, Syna i Ducha Svätého, ťa slávnostne uvádzam do úradu biskupa Luterské evangelické cirkvi augsburského vyznání v České republice. Součástí nedělní instalace Věslava Špaka bylo předání biskupského symbolu. Ten se liší od ostatních. Většina biskupů nosí kříž, ale u nás byla, už nevím jak dlouho, ale tradice tohoto právě symbolu, kde je Luterana Evangelika Ecclesia in Bohemia, čili naziv naší církve, a pak je tam vlastně na druhé straně takové v heslovitě základy reformačního učení, čili že jen vírou, jen milostí Boží člověk dochází před Bohem nějakého uznání. Ne svými zásluhy prostě. Nový biskup je osobností, kterého uznává nejen církevní veřejnost a její hodnostáři, ale také občané Bystřice, protože zde je už dlouhá léta zastupitelem. Růžový klobouček, ošuntělé džíny neodmyslitelně patří k osobě nového biskupa, ale já si myslím, že byť to je možná na první pohled poznavací znamení, tak pro mě tím prvním pohledem a tím poznavacím znamením je kvalita této osobnosti, protože je to člověk, kterého lze doslova namazat na krajíc chleba, a prostě
ti z nás, kteří ho znají trošku více, tak vědí, že středobodem jeho veškerého snažení je péče a spravedlnost o úplně obyčejného prostého člověka. Když tomu přidáme navíc ještě ten jeho neuvěřitelný smysl pro toleranci, tak myslím si, že církev má na několik let vyhráno. Brata biskupa poznám, dá sa povedať, dosť krátko. Neboli sme veľakrát spolu, ale z tých niekoľkých stretnutí, ktoré sme spolu absolvovali, pre mňa je brat biskup dobrým človekom, ktorý má priame názory na veci a nerozpráva alebo nehovorí okolo nejaké veci, ale ide priamo na vec a dá sa povedať, že hľadá riešenia problémov ako priamej veci. Takže objektívne zaostriť. Na závier celého aktu pak spoločne faráři zasadili lípu, nejen na počest vzniku samostatného Československa, ale především ako symbol vzájemné spolupráce a respektu medzi jednotlivými církvemi. Nohejbalové týmy celou sezónu trénují, aby se mohli v jejím závěru představit na velmi prestižním halovém turnaji o pohár starosty obce Bystřice. Letos se hrálo o titul na Mojkapu mezi nohejbalovými trojcemi podruhé. Po uplynulém ročníku se stalo již pevným pravidlem, že se nohejbaloví nadšenci z celého spíše širšího regionu než jen z toho nejbližšího stahují kolem spadu listí do Bystřice, pomyslně zakončit sezónu pod širým nebem a symbolicky otevřít tu pod střechou. Nohejbalový turnaj trojic v Bystřici, hraný podle lehce upravených nohejbalových pravidel, patří k nejlépe obsazeným v širokém regionu za hranicemi Třinecka a Jablunkovska. Vypadá to, že je o pohár starosty obce Bystřice mezi příznivci jednoho z národních sportů Čechů a Slováků velký zájem. Tady to je neskutečná atmosféra, pořadatelé se starají, je to úplně perfektní turnaj. Jsme tady po druhé, jsme rádi, že nás Olda pozval a je to vynikající akce. Myslím si, že asi nejlepší, kde jsme byli za poslední dva roky. A jen houšť takových akcí, jsme rádi, že tady třeba starosta byl Bystřice, takže za mě a za náš mančat vynikající akce, perfektní. Pořadatelé turné po loňských zkušenostech, kdy první ročník bezkonkurenčně ovládli vsetínské týmy s registrovanými hráči, zasáhli do pravidel a pro druhý ročník omezili účast aktivních soutěžních hráčů z vyšších nohejbalových soutěží. Jsme se po loňském roce rozhodli, že opravdu nepozveme hráče, kteří jsou ligoví. Ti ligoví hráči, to bylo vidět, že opravdu byli daleko, daleko lepší a my chceme ten turnaj mít na amatérské úrovni lidí, kteří to prostě hrajou hobby a ne profi. Ta skupina je úplně vyrovnaná. Úplně do poslední chvíle nikdo nevěděl, kdo vyhraje a kdo prohraje. Když tady budou nohejbalisti, tak to si nezahrajeme my na té amatérské úrovni, ale teď, jak tady hrajeme my, tak je to o zábavě, je to hlavně se sejít, a takže já myslím, že ten turnaj nemá chybu. Organizátoři druhého ročníku museli také reagovat na náhlou změnu počtu přihlášených týmů. I proto vymysleli nový hrací systém turnaje, který se velmi osvědčil a přinesl do poslední chvíle vyrovnaný a napínavý průběh. No, jedna nevýhoda toho turnaje je, že není finále. Prostě finále je od začátku prvního zápasu, protože se hraje každý bod. Dokonce jsme řešili, že měli 4 manšafty, 4 body a řešilo se skóre a bylo to třeba o 2 body. Jo? O 2 míče, které během zápasu, během celého kola padly a ty 2 míče rozhodly, že ten člověk postoupil a ten padl. Jo? Takže teď v tom kole finálovém je tam 6 manšaftů a hraje každý s každým, tak se hraje od začátku do poslední chvíle o každý míč, který třeba na konci rozhodne. Věřte, nevěřte, v letošním druhém ročníku o celkovém pořadí nakonec skutečně rozhodoval obrazně řečeno jeden míč v utkání nejlepších trojic turnaje z Vratimova a Karviné. Oba týmy procházely turnajem bez zaváhání a tak si to v přímém souboji finálové skupiny rozdali mezi sebou o celkové prvenství. Tým z Karviné na podání byl považován za největšího kandidáta na celkové vítězství ve druhém ročníku. Přiznám se, že před zápasem jsme do toho šli s tím, že opravdu kluci jsou nohejbalisti. Mladý, jsem se ho zeptal, tak říkal, že hraje v Karvině někde, takže oni hrajou nohejbal. Takže jsme říkali, že vůbec nemáme co ztratit. Šli jsme do toho bojovností a víceméně jsme ten první set, ani nevím, jak se nám to povedlo, ale za stavu 4-8 v náš neprospěch jsme to otočili a vyhrali jsme 10-8 a tím pádem od toho jsme se nějak odrazili a tím, že jsme v tom druhém setu dali 9. bod, tak jsme se dostali někam, kde jsme ani ve snu nás nenapadlo, že bychom mohli být jako dneska. Pro nás jakože opravdu, ať si každý myslí, co chce, ale my nejsme nohejbalisti. Jsme jako kluci, kteří chodí hrát v pátek do Sokolovny v Vratimově, v úterý chodí hrát do Sokolovny v Vratimově, jinak jsme sportovci, někteří bývalí, někteří ještě jako kopou fotbal hlavně.
ale jinak, takže pro nás je to obrovský úspěch, úplně obrovský, tak my jsme spokojeni. V podstatě jsme prohrali jeden míč na skore, vlastně byl to 1-1, ale ten jeden míč asi možná rozhodne. Bylo to té psychice štěstí, no soupeř byl dobrý, blokař vynikající, že chytali na míče, no a my jsme jenom takovou horší remizu udělali s nimi. Ne? Vratimov v polínském mírně řečeno fiasku letos ovládl turnaj a zaslouženě s trochou štěstí, které většinou přeje připraveným, bral pohár starosty obce Bystřice určený vítězům. Pro Karvinou to znamenalo pěkné, ale trochu smutné druhé místo. Třetí v turnaji skončil tým Rabama, jediná domácí trojice, která se probojovala mezi šestici nejlepších v letošním druhém ročníku Moj Cupu 2018. Bystřický report je na svém konci. Na viděnou zase za týden.